Piráti porazili ve 24. kole první ligy Českobudějovický Motor 8-3. O krátké zhodnocení zápasu poprosím nejprve hostujícího trenéra Radka Bělohlava. Tak my jsme dneska odehráli podle našich představ první třetinu. Druhá třetina nám vůbec nevyšla. Na to, že jsme měli prakticky dvě přesilovky, tak jsme dokázali vystřelit asi třikrát na bránu. Ale i tak jsme se ještě mohli dostat do zápasu a rozhodlo to, že jsme nevyrovnali v první minutě třetí třetiny na 2-2, nebo na 3-3. A pak už dominovali domácí a my jsme nezvládli vůbec obranou hru třetí třetinu. Takže první třetina dobrá, zbytek dopadl špatně. A nyní domácí trenér Břetislav Kopřiva. Já souhlasím s Radkem, v první třetině určitě vstup do utkání měli lepší Budějovišti a tam jsme měli trošku štěstí, že se neutrhli nějak do nějakého rozdílu brankového, ale postupně ten náš výkon se zlepšoval, od druhé třetiny si myslím, že to musel začínalo líp bruslit a samozřejmě třetí gól to musel uklidnil a potom už nabralo vítr, jak se říká, hrálo výborně, hrálo nejlepší zápas doma, to hrálo v exhibici, by se dalo říct, ale neděláme z toho velký závěry. Víme dobře, jaký ten zápas se vyvíjel, jaký byl začátek.